teď nevím, jak mám začít, tak můžete to být trochu nám v hlavě. Já děkuju, že jste všichni přišli, protože nevím, jestli tady všichni budete, až skončím, protože těch obrázků je strašně moc. Já jsem nikdy nebyla požádána o to, abych ukazovala projekty, které se nerealizovaly. Takže když jsme v kanceláři začali dávat dohromady projekty, které se nerealizovaly, tak já jsem byla opravdu přesně jako překvapená, kolik těch projektů jsme za tu dobu, těch 56 let, co já jsem fajn vím, jako zpracovali jednak tady, jednak tam, a který z nějakého důvodu se nepostavili. Takže já vás provedu nejenom těmi, které byly myšleny jako stavby, které to se nepostavili, že nebyly peníze, nebo někdo jiný vyhrál soutěž, nebo jsme měli postavit, ale pak se vybral třeba někdo jiný, to vám řeknu historii, ale taky projekty, které byly takzvané ideové soutěže. A ideové soutěže v Anglii kvetly v době, kdy já jsem tam přijela, což bylo po roce 68, čili to je 56 let, v tom mnozí z vás, nebo většina z vás nebyla na světě. A tenkrát byla Anglie ve stavu, kdy ještě pořád se přemýšlela o budoucnosti, protože ještě pořád se Anglie zpamatovávala z druhé světové války. Ten Londýn byl rozbouraný prakticky, nebyl kámen na kameni. A tyhle ty ideové projekty více méně bavili architekty, protože si na tom trénovali svoji představivost nebo myšlenky, jakým způsobem možná se ta budoucnost jednou bude ubírat. Nechám to na vás, jako jestli někde z toho najdete nějaké styčné pojity nebo ne. A já teďka začnu ten první obrázek, je to v angličtině a je to proto v angličtině, že všechny ty slova začínají písmenem I, v češtině nezačínají. A tak já se to pokusím jenom říct, když se mě někdo zeptal, co je důležitého v procesu, když architekt pracuje, nebo jakým způsobem postupuje. Takže já bych vám teďka jenom rychle projevu tím, co je na plátně. Já si tady jenom musím vzít tohleto ukazovátko. Ten první věc je inspirace. Ta inspirace je všude kolem nás. Na cokoliv se podíváte, jestli je to tenhle stůl, nebo jestli je to krásná příroda, jestli je to letadlo, loď a vaše dítě, cokoliv kolem nás může být inspirací. Ale abyste tu inspiraci mohli dobře použít, nebo abyste tu inspiraci mohli nějakým způsobem stvárnit, tak tomu potřebujeme to druhé slovo, a to je imagination, neboli představivost. A to není to jenom představivost, ale to je schopnost tu všechnu inspiraci, kterou kolem sebe máme, nějakým způsobem použít a něco s ní udělat, aby jsme z toho mohli potom pokračovat do třetího slova, která je interpretace. My potom z té představivosti nebo z toho nápadu, který dostaneme, musíme udělat něco, co dovedeme někomu vysvětlit, prodat, stvárnit, něco s tím udělat. No a potom je jedno zvláštní slovo, to je instinkt. Ten instinkt v určité formě máme všichni. A ten instinkt to je věc, na kterou se nedá tak jako ukázat. Ten instinkt to je věc, která je zkušenost, která je vaše založení, která souvisí s vaším charakterem, s vaším náladou, se vším možným. A ty všechny okolní věci, které se nedají do toho vyslovit slovy, tak ty patří do toho slova instinkt, a které jako dohromady s těmi předcházejícími slovy nakonec vedou k tomu, že dovedeme něco implementační, čili postavit nebo realizovat. Takže když začne jenom s tímhletím, tak to druhé slovo imagination teď bude víceméně následovat v mnoha projektech, který vám ukážu. Ten první projekt je projekt velkého přístavu v Londýně, který začal v roce 69, čili rok potom, co jsem do Londýna přijela, kde jsem měla interview u velké firmy, která dostala projekt udělat veliký přístav, i když oni dělali rekonstrukce klasických domů, neměli vůbec žádnou zkušenost a já tedy osobně jsem neměla už vůbec žádnou zkušenost, v České republice nikdy není moře, mimo Bulharského moře jsem žádný moře předtím nikdy neviděla. Takže v tomto případě jsem měla interview s ředitelem nebo vlastníkem této velké firmy a on se mě zeptal, jestli vím něco o moderní architektuře.
A já jsem tak jako velice, byla jsem překvapená, že jo, tak jsem tak jako trochu bojácně řekla, no já doufám, protože na to jsem studovala, že jo, 9 let. A on mi na to řekl, to je dobře, protože já to nenávidím. Takže tím začala naše spolupráce a ten první projekt, tady byl přístav, který se měl postavit v Brightonu, v přímořském městě, kde byl jenom ten útes a tam se mělo postavit víceméně malé město. Byli jsme na to dva, jeden Američan a já. A první věc se musel, tam je rozdíl mezi vysokou a nízkou vodou 6 metrů, čili 6 metrů voda jde nahoru a 6 metrů voda jde dolů. Čili se tam objeví veliká pláž pod tím útesem, na který měli stát domy. No já jsem si říkala, jako nějaký možný, jo, se svým rozumem, tenkrát ještě mladého člověka. Tak jsem si říkala, jak tohleto asi bude vypadat. A tak jsem přišla s nápadem, že tady mezi těmi dvěmi, teďka já nevím, tady má být lejze, ale já myslím, jak nedaří. Je tam vidět, jo, už jo. Tak mezi těmi dvěmi vlnolami, který se museli postavit, tak jsem si řekla, že bychom tam udělali zeď, takže tady bude kontrolovaná hladina vody. A v té hladině vody měly stát domy, které jsme potom později narohovali. Takže tenhle ten projekt víceméně, jak vidíte, byl barevný, než to byla nálada tehda v Anglii, že všechno se dělalo barevný a všechny domy měly vypadat trošku jako parníky. Že poněvadž tam byl velký vítr, změny počasí, obrovské vlny, takže ty domy, které jsme navrhovali tenkrát, a samozřejmě každá čára na tomto vrnolamu víceméně odšla ode mě, protože nikdo jiný tam v kanceláři nebyl, byli jsme dva. Tenhle ten systém těch velikých gesonů, který se spouštěli do moře, tak to byl systém, který se koupil z Dánska. A tímto způsobem já jsem strávila víceméně 8 let, kde se budoval tento přístav. Přišla recese, tohle je realizovaný projekt, ale hned vidíte, proč ho nazvu nerealizovaný. Ten projekt skončil ve stádiu, kdy sice byla vybudovaná ta hlavní páteř vrnolami, a místa, na kterých byly platformy, ve kterých měly být byty pro lidi, kteří přijeli na jat a tak dále. Ale ten projekt skončil tím, že nebyly peníze na to, aby pokračovala v roce 1980. A tím to byl návrh na ty byty, které se tam pohybovaly nahoru a dolů 6 metrů. A tohle to je teď se tento projekt objevil, nedávno teprve se obnovil a ten nový projekt má vypadat takto. Takže jak vidíte, tak nerealizovaný ta část, kterou vidíte, kterou jsme tenkrát postavili, ale ten zbytek, že se tam budou stavět vysoké budovy, myslím, limit, že všechno musí jít pod výšku toho útesu, tak tohle to byl první projekt. Jako, proč o tom prvním projektu mluvím? Protože tenhle ten projekt víceméně mě seznámil s tím, jak pracují statici, jak pracují odborníci, co se dělá s klimatickými podmínkami. My teď pořád mluvíme o klimatických změnách, o tom, jak budeme používat sluneční energie, větrné energie a tak dále a tak dále. Na tomhle tom projektu v roce 1969 tyhle všechny metody, jakým způsobem se bude chránit nebo vyrábět nová energie, se na tom promínaly, ale nebyl nikdo, kdo by to financoval. Jako důvod, proč se o tom mluvilo tenkrát, nebyl to, že bychom chtěli zachránit planetu, ale proto, že Angličani hlavně měli strach z toho, že jim dojde nafta ze Severní moři a že nebudou mít dostatečně množství energie. Čili tenkrát jsme pracovali na větrných turbínách, na použití energie z toho přílivu, odlivu měny a tak dále. A tenhle ten projekt skončil v roce 1980. A v tomto okamžiku jsem já začala hledat místo, poněvadž ta velká firma se odstěhovala z Londýna a ten hlavní partner odešel do penze.
A teď se vrátím k tomu slovu imagination, neboli ta představivost, poněvadž v tomhletom okamžiku já jsem musela asi něčím živit, takže jsem dělala všechno možné, co jsem mohla, hledala jsem místo a přitom jsem dělala různý soutěže. Tak ta první nerealizovaný projekt byla soutěž, kterou ještě jsem dělala v rámci té firmy, poněvadž ten partner se mnou založil malou kancelář, my jsme vyhráli soutěž na tohle tu plavocí terminál, co byla stavba, která se měla postavit vedle mostu, který vede k Westminsteru. A v rámci zkušenosti s Brightonu, tato budova, která taky se pohybuje nahoru a dolů 6 metrů, byl takovým terminálem pro člody, které přijíždějí po řece a když jsem měl tenkrát rozšířit provoz na Temži. A tady jako všechno, co zkušeno z toho Brightonu, víceméně se použila. Ten projekt se nepostavil z toho důvodu, že tenkrát, já nevím, kolik z vás byli v Londýně, nějaké centrum Londýna zastavěné. Ta situace byla taková, že pro mě byla jenom jedna výšková budova, což byla banka, nešel Westminster. A my jsme nedostali povolení tuhletu stavu udělat, protože na 5 minut, když byla vysoká voda, tak ta střecha toho našeho terminálu by byla zakryla pohled z mostu na katedrálu svatého Pavla, na kterou jsou Angličani tak pyšní. Čili památkáři řekli, že ta budova se nemůže postavit, než ta výška ty střechy zakryje na 5 minut pohled. A teď je tady několik dalších, doufám, že se se mnou trošku zasmějete, několik dalších soutěží, a to byly ty ideové soutěže, které víceméně neudělali nic jiného, než že člověk se dostal do jakési hladiny reality a začal si vymýšlet, co všechno se dá udělat. Takže jako vy tady máte krásný park, tak je taky jeden park, tak se jmenuje Battersea Park, a teď byla soutěž, co všechno se v tom parku dá udělat. No a poněvadž tenkrát jako nebyl počítač, všechno se dělalo rukou, a teď, aby se to jako zrychlilo a aby architekti mohli víceméně rychle prezentovat svoje představy, tak vystřihovali obrázky z časopisu a dělali všechny možné nápady, takže když vás teďka provedu tím, tak toto, když si uděláte v řeckých projektech, tak tam byly všechny umělé kopce, do kterých se zabudovávaly kulturní divadla nebo performance, teď nevím, jak se řekne česky, ano, tak jezdilo se tam na kole, na skateboard, na všem možným, dalo se tam plavat, byli tam, a takhle to mělo nějakým způsobem vypadat ve skutečnosti. Vidíte, že tady samozřejmě lítali všelijaké objekty, a takovýhle představ, v tom jsem vyhrála třetí cenu, protože tenkrát všichni jako dělali tyhle ty šílenosti a vymýšleli si to všechno možného, ještě si dovedli představit, co by hodně bylo. Samozřejmě to byl Spinning London, Beatles, Flower Power, jak si dojedete představit v těch 60. 70. letech. Jedna další soutěž, co se dá všechno udělat z materiálu, ze kterého se dělají matrace, že jo? Takže tady ten celý interiér je víceméně udělaný z tyhle ty pěny, které se udělají stěny, strop, dá se na tom sedět, dá se to nafukovat. Tady to moje posedlost pro detaily, jak vidíte, jak se dá příčka zavěsit, zatížit, jakým způsobem se dá stvárnit povrch, řeším všechny detaily. A tohle to všechno je prostě práce,
v noci, přes víkendy, jak si člověk vymýšlel, co všechno ještě, a tady podle soty jsem vyhrála, tak oni z toho udělali prototyp, jak to ve skutečnosti vypadalo, kdyby se v takovýhle příčce udělali dveře, kterýma se potom vstoupili. Byla velká soutěž na Paříž, na které jsme taky zúčastnili, a podobným způsobem vidíte, tady zase všechny možné nápady, co se všechno dá udělat v takovémhle prostoru, jak vidíte, tady jsou zase heliové balóny, které absorbují sluneční energii, která se potom převádí na výrobu energie, další kolem řeky v Newcastle, které je industriální město, tak tam jsem navrhovala, jak se tam vybuduje jakási struktura oblouku, která se potom potáhne nejrůznějšími materiály a vevnitř se může odehrávat cokoliv. Někdy to byly navkovací žebra, které držely napnuté textilní střechy. A tady je zase další možnost, co se dá udělat s tím, aby nebyly vidět auta u všech těch velkých supermarketů, poněž je ošklivý se dívat na Karpák, tak tady jsou stromy, které jsou někdy zelené, někdy to jsou energické stromy, takže pro mě jsou to víceméně baterie do sluneční nebo větrné, nebo jsou to dešníky, nebo to jsou prostě nejdůležitější způsob. A proč to všechno vykládá? Pro architekta je strašně důležitý, aby vždycky měl jinou cestu k tomu, jak se dostane ke kýženému cíli. Takže všechny tyhle ty soutěže, co je možné, když se ptáte na jednu otázku, kolik je možno různých odpovědí, kolik je možné najít různých nápadů, které se dají použít pro to, aby se splnila ta samá funkce. To je jedna z věcí, která tyhle ty soutěže všechny více méně fungovaly, že potom, jako když dojde ke skutečným projektům, tak člověk nikdy nemá problém s tím, když někdo řekne, tohle to nejde, tak vždycky najdete jinou cestu, jak to jde, anebo třetí cestu a tak dále. Tohle byla další soutěž na Trafalgarském náměstí, kde to byla zase soutěž, kde byla věž, kterou turisti přijeli vzducholodí. Tady se stoupili touhletou věží do těch nakoupených balónů a aby nemuseli chodit po loni, nebo stávky metra, nejezdili vlaky, nejezdili metro, nejezdili autobusy, takže to byla takový trošku jako vtip, že lidi můžou přijet vzducholodí, tady si můžou sednout na Londýn, místo toho, aby turisti chodili kolem Londýna, tak Londýn bude chodit kolem nich. A takhle to mělo vypadat v noci, tady je zase řez celou tou budovou, ve které vidíte, co všechno se tam děje, tam je tím oknem vidět narostl na sloupu na Trafalgarském náměstí, dívající se Národní galerii a na další výstavy. A ta poslední soutěž, myslím, bylo něco, co by postavilo na mapu Melbourne, australské město, které stavělo svoje výročí. Takže tady tenhle ten kruh byla heliem nafouknutá, jakási elipsa, která plavala, nebo která se vznášela nad Brnem, která podporovala lanovku, takže všichni by po lanovce jezdili a dívali se dolů na město a mezi tím ta věž, kterou se bude vstupovat na tuto eliptickou dráhu, tak ta zase měla heliový balón, se kterým se získávala sluneční energie a tak dále. A poslední reklama na šampaňský, které vyrábí německá firma, který není vlastně opravdu šampaňský, ale bublinkový nápoj, tak tady oni chtěli udělat jakýsi objekt, který by si lidi mohli vzít kamkoliv na světě, když se vezmou k tomu flašku šampaňského, tak tady vidíte, co by se stalo, kdyby se taková stavebnice dostala na poušti, nebo na severním pólu, nebo na ledovci, nebo na svíze. A takhle to byla taková skládačka, která měla nad sebou sluneční
a mám takový minibar zatížený trochou písku, který se dal otevřít kdekoliv, na jakémkoliv místě a dal se složit do kufru v autě s všema součástami. Takže, no a poslední kompetiční, která vlastně už nebyla, tak ta byla, to byl prostor, který shodou okolností se potom stal na, jako opravdu projektem, který jsme dostali stvárnit a přeměnit ho v obchod. A tady v tomhletom prostoru, tam už jsem sešla vymýšlet, že by tam mohla být skleněná podlaha, skleněný strop, kulaté vitríny, ve které by se otáčely, takže aby nebyl vidět všechny ten nepořádek, co se tam vystavuje, tak, tak ty vitríny jsou udělané ze skla, které jednou zrcadlo, jednou, když se rozsvítí světlo uvnitř, tak je vidět tím zrcadlem dovnitř. Ale to byl první věc, kdy jsem se začala vymýšlet, jak by takový obchod nebo takový prostor mohl být udělaný, kdyby se používalo skla ve formě, ve které se úřad nedal. Asi 15 let potom, co tam ta soutěž proběhla, jsme jako firma dostali tento projekt udělat, ale ještě tenkrát, teď už to přes 20 let, tak ještě tenkrát jsme neuměli dělat bezpečnostní sklo, které jsme mohli udělat stvárnit do kruhových vitrín, takže ty vitríny byly sice jako krystaly, ale byly štvercové. A tím se prochází až nahoru. Takže to bylo z těch otěří, kde víceméně, jak říká, se člověk trénoval tu svoji představivost nebo trénoval mozek na to, aby vždycky byl schopen najít jinou cestu než tu, která prostě nebyla průchodná. A teď se podíváme na pár nerealizovaných budov. První z nich byla budova pro kanceláře firmy Vítra, kterou možná znáte, firma Vítra vyrábí hlavně židle. A požádal nás, aby jsme udělali návrh jejich nové kancelářské budovy. V tom byl projekt dvou budov, které měly uprostřed mezi sebou prostor s atriem, byly propojené v té nižší úrovni a tento projekt byl udělaný do detailu, který vidíte opravdu zpracovaný. Tohle to je úžasný model skvělého modeláře, ještě pořád žije, už opustil Anglii, teďka v Německu. A tento projekt máme v kanceláři. Projekt se nerealizoval, poněvadž tu dobu Vítra neměla dost peněz, takže místo tohoto projektu jsme aspoň udělali vchod jejich staré kanceláře, který má taky skleněné schodiště, který muselo poněvadž venkovní, tak muselo v zimě dostat na sebe kabát. Tohle byl další projekt nerealizovaný, na kterém jsme opravdu si užili na něm pracovat. To byl na terminál ne člunu, ale autobusu, které přivezou turisty do Benátek a než ani vstoupí na čluny, tak tady byl ten stan, který visí na třech podporách a který víceméně zastřešuje prostor, ve kterém jsou čekárny, obchody, kanceláře a ten skvělý modelář, ten samý, co udělal předcházející kanceláře pro Vítru, udělal tento úžasný projekt. Dostali jsme nějakou cenu, ale nevyhráli jsme to tenkrát. Tady, jak vidíte, tak to už je projekt, který byl opravdu propracovaný, spočítaný statiky a který už opravdu byl myšlený, že by se dal realizovat. Tady je další projekt na banky, samozřejmě vždycky byly ve významných budovách v Londýně, ale teďka většinou banky jsou kanceláře a víceméně ty velké prostory, ve kterých reprezentační prostory, ve kterých ty banky byly umístěny, tak ty
už nemají tu svou důležitost, takže tento projekt banka Lloyds Bank prodala a prodala je firmě, která chtěla ten prostor zvýšit počet čtverečních metrů. Takže my jsme tam zavěsili tyhle ty čtyři kruhy do prostoru. A tohleto je fotografie modelu, který ten samý modelář, jako udělal ty předcházející dva. Já, to opravdu je voda, to není skutečnost. Ty sloupy vypadají přesně tak, ty všechny detaily. A ten projekt, klient, pro kterého jsme to udělali, tento návrh, tak ho prodal. Ta firma, která ten projekt koupila, tam opravdu zavěsila tyhle ty čtyři platformy do prostoru, takže zvýšila počet čtverečních metrů, ale úplně nezničila ten projekt, ale udělali to trošku jinak, ne se skleněným schodištěm a ne s takovým detailem, jako jsme si my dovedli představit. Jiná soutěž, která byla v parku, který patří Královně, nebo patřil Královně, a to byl projekt, kde investor chtěl postavit dům pro sebe, pro hosty a pro svou firmu, který chtěl, aby se do zahrady víceméně obrátil tou skleněnou fasádou, zatímco z druhé strany je to víceméně uzavřený prostor. A teď je další skupina, my strašně rádi děláme mosty, ale nepodařilo se nám mimo jedné lávky v Brně žádný most realizovat, ale za to jsme několik mostů narovili. Tak tohle to byl jeden první, který zase je víceméně konstrukce, velice podobná konstrukce na oranžerii, což je diagonální diagonální síť ve tvaru na trubky, která je podporovaná v prostředku, takže se ten most v prostředku měl otevírat a zavírat. Tohle to je vysvětlení té vnější sítě, která drží tuto konstrukci, která má uprostřed mostní, takže jednou stranou se jde tam, druhou stranou se jde zpátky. A tahle ta konstrukce víceméně tuhle tu trubku drží pro to, aby se dostala přes řeku Temži. Další most velice blízko toho původního, kde je princip českého statika, který navrhnul most, kterému se říká, teď to přeložím strašně špatně, stuha, čili víceméně jsou lana, která se potom zabetonují, takže na těch podporách to lano se nikdy nedá napnout úplně, takže vždycky to vytvoří jakousi křivku, ale přitom ty mosty jsou neobyčejně pevné a relativně nekomplikované, pokud se týká konstrukce. A další most, který zase je dřevěný, stožár, který je podporovaný ocelovými táhly a který víceméně, ze kterého je potom zavěšena ta postovka, že takhle to nějak vypadá, to byl ten mobilion asi 60 metrů dlouhý. Tady jsme prohráli další soutěž na most na Štvanici v Praze, kde jsme chtěli, protože Praha je město stověžaté, tak jsme udělali podpory v tvaru ježí, ze kterých je ten most zavěšený. A teď se tam postavila tato lávka místo toho. Tady je sice taky most, ale tohle byla soutěž na autobusovou dráhu autobusu, které objíždějí kolem Sydney, a kde místo, aby jezdili autem lidi do celého města, tak nechají auta po perimetru města a z těch stanic, kterých bylo 12, tak se potom dostávají autobusy
do středu města, nebo tam potřebují jet. No, tak jsme byli druhý, tak jsme něco když taky nevyhráli. Další most je most, který je zase další trubka, která po těch stožárech vyjede nahoru a dolů, aby mohli podplout vyšší lodě. Tam jsme taky vyhráli nějakou cenu, ale ne první. A tady byl poslední, myslím, že poslední most, který byl most, který se měl postavit v Ostravě. A je to most, který spojoval novou výstavbu Nové Karolíny s tím komerčním centrem. Developer, který tuto soutěž slíbil městu, že on tento most postaví, když oni mu povolí postavit to komerční centrum, tak on sice jako objednal most, který má, který jde ne přes řeku, ale přes železnici a přes silnice. A když jsme ten most víceméně podporovali uprostřed srdcem Ostravy, tak nakonec tam postavili tohle. Další skoromost byla další soutěž mezi dvěma budovami, které patří Deutsche Bank a které chtěli propojit jakousi lávku nebo jakýsi mostem, tak my jsme tam navrhli dva kruhy, které jsou víceméně propojené a které visí na jednom kabelu. Tohle to soutěž já vlastně si nemůžu vzpomenout teďka, jestli někdo vyhrál, nebo jestli byla vůbec zrušená, to už si nepamatuju. Ale takhle to mělo vypadat. Zase všechny ty soutěže, jako my si na tom úžasně užijeme. Jako bohužel to stojí půl peněz a bohužel to stojí půl prospaných nocí. Ale žádná z těch soutěží jako není vyhozený čas, protože vždycky se tam člověk něco naučí, něco si posvědčí a nějakým způsobem si tu svou představivost, imagination, nějakým způsobem trénuje. A tohle je most, který se zvedá, takže tady, co stojí ty malý a levé strany, tak ten most se tady... Jo. Tak tady se rozpojí a tohle to celé Véčko se zvedne do vertikální polohy. No a teďka trošku se tady vzdálím, je to projekt, o kterém já jsem strašně dlouho nemluvila a je to projekt, který je teď 24 let starý. Když se oslavoval druhé nebo třetí milénium, tak Anglie se rozhodla, že postaví obrovský projekt, který dostal, který byl navržen Richard Rogers na jeho velký stan ve východním Londýně. A v tom stanu měla být výstava 12 pavilonů a každý z těch pavilonů měl nějaké jméno. A byla to soutěž. My jsme vyhráli soutěž na pavilon Duše. Takže ten jeden z pavilonů se jmenoval pavilon Duše a víceméně měl nějakým způsobem vyjádřit to, že co nás všechny spojuje, je jakási emocionální, imateriální součást našeho lidství. A to je něco, co není náboženství, jak jsme si to vysvětlili, ale co je opravdu schopnost pocitovat lásku, nenávist a víceméně být člověkem, ať už je člověk jakéhokoliv náboženství. To k tomu ještě bych přidala to, že v Anglii je 56 registrovaných náboženských skupin. Takže v Anglii, když já jsem přijela do Anglie, tak byl obrovský problém mezi hlavně v Irsku, mezi katolíky a protestanty, který ještě pořád jako trošku trvá a na rozhodnutí do Velkého pátku a tak dále, kdy se přestali
vraždit lidi pro jejich náboženskou víru. Tak tento problém jako v Anglii byl velice pořád otevřený. Takže my, když jsme dostali tento úkol, tak jsme se ho zmocnili tím, že jsme navrhli tento pavilon a poněvadž to byl pavilon duše, tak my jsme udělali jednu část, která je tady. A to byla expozice, která se jmenovala Hledání sama sebe. Čili tam měl člověk projít tím, aby si uvědomil, kde on sám vlastně stojí, co vlastně on sám reprezentuje pro sebe samého, pro společnost, pro své bližní. Další bod byl ta hlavní budova, protože ten stan je, že jde od země do maxima, tak to byla víceméně taková jakási pyramida, že tady to jde paralelně s tou střechou toho velkého domu. A tady jsme vytvořili prostor, který, kde jsou ty dva střešní lány a uvnitř byl prostor, který jsme nazvali Oslava života. A tam měla být hudba, měli se tam lidi nějakým způsobem volně držet za ruce a nějakým způsobem prostě pocitovat to, co jeden pro druhého znamená. A poslední část toho projektu byla Zahrada radosti. A na základě toho jsme soutěž vyhráli. Velice brzo po tom, co jsme ji vyhráli, tak já jsem byla v Kuala Lumpur a ve 3 hodiny v noci mi volala ředitelka celého toho projektu a říkala mi, že měli vládní schůzi s předsedou vlády Tony Blairem-Tinkna a že se dohodli, že ten náš projekt je nové náboženství, že tady je stavba, která má, musím vrátit zpátky. Ano, tohleto je ten stan, že vidíte, že na začátku to muselo jít dolů, aby jsme prostě měli jakousi výšku. A ona říkala, že musíme okamžitě změnit tenhle ten prostor, protože tady ta pyramida má ostrý konec, což je tady ten vrcholek. A to se žádnému náboženství nelíbí, protože to je irituje. A ať okamžitě dám instrukce modelářům, aby s tím vrškem něco udělali. Tak já jsem ty 4 hodiny v noci volala modelářům, aby na to dali takovýhle klobouk, na ten vršek. Takže s tím kloboukem se potom ten projekt ještě chvíli, jako se o něm mluvilo. Ale potom nám řekli, že ten projekt jako se dál realizovat nemůže, protože víceméně Anglie je víceméně země křesťanská a tudíž, že se tam musí prezentovat křesťanská historie. Teď je křesťanský protestantský, křesťanský katolický, tak teď se dlouho nemohli domluvit, jako který. Mezitím Tony Blair přestoupil z protestantismu na katolicismus, a teď tam začala, teď jsme začali sledovat, protože si mysleli, že my tam děláme protest proti vládě a proti voličům, protože samozřejmě tento rozhodnutí bylo, kolik lidí nás volí v příštích volbách a těch protestantů, nebo těch katolíků, nebo těch křesťanů je možná víc než těch ostatních náboženství, tak jsme tam udělali novou stampu a to je tenhle ten stan, který jsme tam udělali pod tím druhým stanem. A ten měl žebra a v tom prostředku my jsme udělali tenhle ten prostor, který jsme říkali contemplation zone, nebo zóna rozjímání. A aspoň jsme si mysleli, že v tomhle tom prostoru bychom rádi pověřili umělce, který se jmenuje James Turrell, který pracuje se světem. A tam, že by byl ten prostor, kde budou lidi opravdu rozjímat bez toho, bez ohledu na to, jakého náboženství jsou. Ale mezi tím se začala stavba stavět a teď se těch 56 církví sešlo a rozhodli se, že oni nechtějí být
vlastně nechtějí mít nic společného, poněvadž oni nechtějí být části společného myšmaše, a že každá ta církev chce být reprezentována jako sama o sobě. No tak to nešlo, poněvadž 56 pilonů jsme tam nemohli udělat, tak jsme udělali 9 těch základní a na těch se odehrává historie těch 9 základních církev. Zatímco tady po tom obvodu byla historie křesťanství, ten pavilon se začal jmenovat pavilon víry, nikoli pavilon duše. Tak já už vám tady nemůžu ukázat, čím to končilo, ale tady vidíte trošičku, tam na začátku byla socha malého dítěte, které nemohlo mít ani hlavu, ani sex, protože muselo, to nesměl být ani hoch, ani holčička. A byla to taková jako skulptura ze sítě, které se říkalo Winston Churchill, až bude tak ošklivý, že ne, jako ten vstup byl dominován tímto jako symbolickým dítětem, které tím jako bylo opravdu připraveno o všechny své dětské vlastnosti. No a nakonec se nám podařilo, že ten James Turrell dostal svolení, nebo my jsme dostali svolení, že ho můžeme požádat, aby udělal v tom prostoru ty zóny rozjímání světelnou skulpturu, která bohužel já od toho nemám žádnou fotografickou dokumentaci, ale tam se měnilo světlo od tmy do světla a tam skutečně nebyl tam žádný zvuk a tam, ačkoliv nikoho nepožádal, tak automaticky tam lidi přišli, sedli si na betonovou podlahu, ať byla studená, seděli na podlaze, drželi se za ruce a čekali na těch 8 minut na ten cyklus, jak se mění světlo, jak se mění ta nekonečnost prostoru tím, jak on to úžasně osvětlil. Takže já nevím, jako jestli to byl nakonec úspěch nebo neúspěch. A přejdu na pár dalších projektů, které jsou domy u jezera, které si někdo objednal a nepostavil. Soutěž na tuto budovu, která stojí teď ne námi postavená, ale byl náš soutěžní návrh, kde jsme obalili budovu na národní třídě sklem, která má za sebou do 1 mm vypískovaný kámen, takže více je působí jako zvenku, jako kámen, ale zevnitř je to průsvitná plocha, kterou je vidět ven. A tuto budovu teď postavil náš kamarád. Tady dvě moje studentky, jsme byli požádali, aby jsme navrhli svícny do katedrály svatého Pavla. Tak oni vyšli do tohoto prostoru, který má všelijakou výzdobu, hlavně tedy také výzdobu, která se vztahuje jakýmsi způsobem v přírodě, tak inspirací z tohoto, z těchto motivů potom udělali takové krásné svícny. A abych řekla pravdu, tak my jsme čekali, jako nic se nestalo, ani nám nikdo nepoděkoval, ale já si myslím, že to je úžasný projekt a opravdu jsem byla nepyšná. Další soutěž, kterou jsme taky nevyhrávali, byl projekt na zastupitelský úřad do Washingtonu. Takže jsme měli projekt u Brna na výškovou budovu. Tam myslím, že se nepostavilo zatím nic. Tady jsme velice značením pracovali na projektu nástavby na nemocnici v Plzni, která byla určená pro dárce kostní dřeně a příjemce kostní dřeně. Tento projekt jsme sice zpracovali. Tohle to je symbolické slunce, které nikdy nezapadá pro ty, kteří trpí leukemii a kteří doufají ve vyléčení. Tohle je iniciátor této soutěže, primář Koza, který
zemřel na rakovinu plic, protože nepřestal kouřit. A tento projekt se dělá bez nás, protože project manager se rozhodl, že architekti jsou k něčemu, a tak si tam staví něco, my nevíme dobře co. Projekt, další soutěž na projekt v Londýně, tady je hospoda na břehu Temže, která se jmenuje Trafalgar, a vedle ní je parcela, která nám byla dána, jako, aby jsme ji udělali hotel. Takže tady je model, jak jsme si tam představili, a tady jsme se snažili do historické architektury 18. století zabudovat naši stavbu, ale nedostali jsme povolení od památkářů. Soutěž na další velkou zástavbu, kterou jsme taky nevyhráli. Soutěž na budovu kreativních průmyslů ve Zlíně, kterou jsme... To nebyla vlastně soutěž, to byl projekt, který nám zadali, a pak se rozhodli, že víceméně není důvodu, proč tu budovu postavit. To je, a teď je pár projektů, které možná, že ještě nejsou úplně jako zrušený, ale nová scéna ve Frýdku Místku. S několika vnitřními. Projekt, který trval 18 let, než jsme dostali povolení, takže teď možná, že se bude nebo nebude stavět. Projekt, na kterém jsme pracovali, já už teďka nevím, kolik let, která je budova na konci mostu naproti Letné, vedle naproti paláci Dunaje, postavení Drágné, což to bylo určitě, tady je Černá věž. My jsme se snažili respektovat jednak tady tu barokní budovu, která tam byla postavena ještě, když bylo vybudováno nábřeží. A tohle jsou částečně kanceláře, částečně byty. Pak se tam objevilo, že někdo dostal povolení, kdo měl záchod do světlíku, který prorazil do kuchyně, a tím pádem začal okno zvát jako byt, tak dostal povolení, že před tím oknem nesmí být jakási jako obstrukce, která by zamezila dennímu světlu, když jsme ten projekt předělávali. Nakonec se klient rozhodl, že zorganizuje novou soutěž, a tohle je to, co teď pod soutěž vyhrálo. Nevím, co tomu mám říct, neřeknu asi radši nic. A projekt, který stojí, protože klient projekt prodal, byt na posledním patře budovy, který sice jsme navrhli, ale pak si klient rozhodl, že on nepostaví. Projekt, kde jsme víceméně zadarmo udělali možnost, jak by se dala rozšířit porodnice u Apolináře, protože ten komplex jako nemá dostatek operačních sálů, nemá dostatek pokojů, a opravdu je tam zoufalá situace, ve které pracují jak doktoři, tak ty rodičky. Takže my jsme se, aby jsme nenarušili ten charakter budovy, tak jsme se snažili víceméně tu budovu navrhnout tak, aby jsme ji skoro zneviditelnili. A do té budovy jsme otiskli víceméně tu fasádu té existující budovy Apolináře, ale to myslím, že nikdo nepochopil. Takže nás obvinili z toho, že tam historizujeme památku, což jako je, čistě, jak vidíte, ty dvě fasády
jsou podobné. Je to odtisk té staré fasády v té nové. Tady byl další nápad, že to bude jako jenom volně stojící stavba. A tohle to je, myslím, skoro už poslední projekt na Žižkově, kde jsme se snažili, poněvadž to byla soutěž, a na této soutěži bylo povoleno jít až do výšky 100 metrů, tak aby jsme ušetřili prostor, aby jsme tam mohli udělat jakýsi veřejný prostor a nepřestavit celou tu parcelu, tak jsme tam udělali 3 vyšší budovy, ale to se neschledalo s pochopením právě z 8 památkářů, kteří nám vyhrožovali, že to UNESCO odmítlo, ale ku podivu UNESCO nám povolilo tam udělat jenom jednu z těch věží, takže jako jestli tam už je na tom panorámu, kde je tolik už budov teďka postavených, jestli tam je jedna věž nebo 3. No ale to je náš názor, tak to jsme nemohli s tím nic dělat, takže teď děláme ten projekt s budovou výškovou, s touto kulatou budovou jednu. Tady je pár interiéru z projektu Bratislavě, který možná něco se z toho možná někdy bude realizovat, možná ne. A projekt, na kterém teď pracuje, který možná bude nebo nebude realizován, Mensa pro fakultu zemědělský, zemědělskou fakultu. Malý projekt zastřešení dvorečku pro knihovnu. Mrakodrap v Ostravě, který vypadá takto v současné době, který se snažíme změnit do stavu, že tato strašná nebo strašidelná budova se změní v něco, kde se dá pohodlně žít, obklopená, poněvadž ty předřecky komunistické ve všecké, ale většina je bylo tak předimenzovaná, že my si tam můžeme dovolit přidat balkóny a přidat okolní zeleně, jak vidíte na tomhle tom plánku, s tím, že se tam udělá taky další uniková cesta. A teď jsme v Pardubicích, tohle byl jeden projekt, kde jsme pracovali na věži. Čas, že to byl projekt, který mohl, ale nemusel být samozřejmě. Tady je projekt, ve kterém jak jsme, je vybraná tato alternativa na stvárnění tohoto prostoru, kde se snažíme mezi vlastníky udělat vlny, aby jsme trochu zvýšili prostor, aby tady byla trošku jako zlepšená akustika, a propojit prostory na skleněným schodištěm, které víceméně je skoro neviditelný element. Tohle byla alternativa, která nebyla vybraná, ale a tady je prostor, výstavní prostor, který vysvětluje historii této ohromné nádoby, která byla v Pardubickém kraji nalezená, situa. A teď jsem na konci, ale nevím, o kolik jsem to přetáhla, ale teď vás jenom provedu. Mnohokrát vlastně se mě někdo zeptá, jak vlastně pracujem. Takže začneme tady, to byl takový obrázek, který dostala i bývalá anglická královna, když měla vyučovanou, a když všichni akademici byli požádáni, aby něco pro ně nakreslili, tak ona dostala tohle. Tady začneme, ten nahoru, dolů, tady je mrtvej konec, tady se zamotáváme všecko s opletem, tady jdeme zpátky, tady jsme úplně ztracený, tady jsme ještě víc ztracený, tady jdeme doleva, doprava, tady se otočíme jenom, aby jsme se dostali do toho samého bodu, tak se trošku z tohohle toho dostaneme. Pak nevíme, jako, co vlastně děláme, možná. Pak se tady dlouho točíme,
A tak s troškou zkušeností, pochopení toho, co děláme, obrovského množství odvahy a štěstí, s troškou talentu, skromnosti, disciplíny a úžasné množství vynaložené energie, s obrovským množstvím práce a potu, který tady vytvoří moře, živý ryby, většinou se člověk mine cíle úplně, někdy se skoro mine a velice málo kdy se opravdu ztratí. Děkuju. Přednáška byla úplně nádherná, jasná, prostě ten váš životní cyklus nebo životní příběh je taky úžasný. A tak co byste ještě chtěla u nás postavit, nebo co byste chtěla tady dohromady? To je dotaz. No, to byla otázka. Já jsem nikdy v životě jako neměla pocit, že něco chci dělat, ale já vždycky cokoliv jako nás lidi požádají, tak já to udělám, jako když to není opravdu něco, co se příčí jako rozumnému smyslu, nebo to není jakási politická záležitost nebo něco, do čeho člověk nechce strkat prsty. Já opravdu jsem se ráda nad vším zamyslím a prostě udělám to, co nejlepšího jsme schopni udělat. Já bych jenom chtěla říct, že architekti už dávno nejsou sami o sobě. Architekti pracují v týmu. A jestli já jako si něčeho vážím v životě, tak to je to, s kolika lidma jsem pracovala, od kolika lidí jsem se něco naučila, od kolika lidí jsem pochytila jejich přístup k životu, jejich smysl pro humor, jejich pochopení, jak se věci dělají. A to, a potom ta druhá záležitost, že architektura je proto, aby se stavěla. Čili na jedné straně samozřejmě všechny ty stupidní soutěže, kterým se s vámi prošla, jo, kde člověk sedí sám u prkna, tenkrát v rýsovací prkna, a když si vymýšlí, co všechno ještě jiného hloupého do toho projektu může dát, tak to je na jedné straně, na druhé straně potom jste na stavbě a tam pracujete s lidmi, kteří opravdu něco vědí, kteří vědí, jak ty cíly jdou dohromady, kteří vědí, jak se tam ty dva kovy dají svařit dohromady, aby to neudělalo, že jo, takový ty stupy, jak to říkám, který dovedou vymyslet, jak se něco dá otočit, aniž by se dalšího něco zničilo, který vám poradí, jakým způsobem můžete přistupovat nebo vyzkoušet, jestli materiál je bezpečný nebo není. A vaši kolegové prostě, jako někdo to musí vymyslet, někdo to musí zaplatit, někdo to musí postavit, někdo to musí povolit. Ale celý ten tým lidí, se kterými člověk celý život spolupracuje, a těch úžasných lidí, se kterými prostě máte příležitost komunikovat a něco dokázat. A jako někdy to není jako ten jedinec, vždycky zatím musí být to porozumění a ta síla toho týmu. Tak já jako opravdu za to jsem vděčná. A jestli bych měla nějaký sen něco udělat, opravdu se nedovedu teďka nic představit, ale jako ty projekty přijdou tak, že dostanete na cestě ze Zlína na letiště do Vídně telefonní rozhovor a pak
se dostanete na zámek do Pardubic a pak tady potkám vás všechny a máme možnost se tady na chvíli setkat a doufat, že ten projekt má nějakou budoucnost a že někdy, jestli já ještě budu mít možnost to vidět postavený, nevím, ale nemůžu jinýho nic dělat, než doufat, takže ne, takže jako mě to stačí. Za pár půl roku se tady dostáváme s realizovaným plnoporodným přednáštěm. Já bych vás chtěla zeptat, stalo se vám někdy, že byste nějaký problém vyřešila ve spánku, že by se vám to stalo? Nějaký projekt vyřešila ve spánku? Ve spánku, že by se vám to zdálo a najednou byste dostala nápad. Ano. Ano, stalo se, jako několikrát, co si to pamatuju. A několikrát, co jenom tuším, že prostě člověk má problém a teď jdete do kostele a ten problém se vám honí hlavou a teď nějaký souvislosti, která vůbec nemá souvislost s ničím, co vlastně se v té hlavě odehrává, se vám najednou někde něco objeví, ale jako já několikrát jsem opravdu měla zkušenost, že jsem měla pocit, že sedím u rýsovacího pytna, mě třeba pořád kreslím, mě třeba jsem tak hloupá, že bez svých kolegů já na tom počítači nic nevyrobím, mimo toho, že nám napíšu špatně dopis, ale takže já pořád tu tušku v ruce držím. A tak se mi stalo, že ten detail, který jsme nemohli dlouho vyřešit, takže najednou prostě vidím to řešení a když se probudím, tak jsem schopná jít k tomu prknu a dodělat to a opravdu to fungovat. Málokrát se to stalo, ale stalo se to. Já tady se mluvím o nerealizovaných projektech, ale je z těch vašich realizovaných nějaký, který vás bere nejvíc za srdce, nebo jste na něj nejvíc hrdá, nebo prostě nemusí být, může být víc, ale jako, jestli je nějaký takový, který z toho fakt vybučuje, z těch realizovaných. Z těch nerealizovaných projektů je jeden, který vlastně se realizuje, a to je ta nemocnice v Plzni, protože ta historie byla taková, že 10 hodin v noci já sedím v Londýně a volá mi telefon a volá primář Koza a říká, já mám dost peněz na to, abych postavil nástavbu na nemocnici v Plzni a teď mě vysvětluje svou životní historii, kdy po roce 89. odjel do Bazilie, aby se naučil, jak se pracuje s kostní dření, protože jeho nejlepší kamarád měl dceru, která trpěla leukemii a on se snažil té malé holčice pomoct, ale tady nebyl nikdo tenkrát, který tu leukemii řešil pomocí kostní dřeně. A já jsem samozřejmě řekla ano, pak jsme spolu začali komunikovat a on potom zemřel, když zemřel, tak ten projekt se zastavil, pak zase úplně až ta budova patří státu, tak bylo v jednání. 10 let prostě ten projekt se točil od jednoho konce do druhého a nakonec před asi rokem a půl, nebo možná už to jsou 2 roky teďka, tak ten projekt dostal zelenou, no, jenomže pak si klient našel manažera toho projektu, který opravdu se chová velice jako podivně a který víceméně nás vždycky z toho projektu vyhodil. A my jsme jako všichni doufali, že tam budeme moct vytvořit prostředí, ve kterém ty nebožáci, kteří opravdu jsou ve stavu mezi životem a smrtí, že aspoň je budeme moct dát do prostředí, které jako to povznese mysli i těch, kteří tam budou pracovat. No a to se nám nepodařilo jako opravdu z hlouposti lidsky, takže z toho myslím si, že všichni máme nebo pocitujem smutek. Takové věci se stanou, my nejsme první, ty ostatní projekty, jak vidíte, že jo, něco navrhnete, tak se udělá nová soutěž, tam se změní podmínky a ten klient už vám neřekne, můžete tam nových podmínek udělat
nový řešení, ale dělají tam potom rozhodnutí, které si myslíte, že zrovna není lepší, než to, který jste tam jakoby udělali předtím. Ale to je život, takže nad tím se člověk musí jenom zasmát. Ale tenhle ten projekt jako nás všechny, myslím, mrzí. Já jsem ještě viděla, že tam někdo zvedá, ale... Tak už to asi nikdo pomoci. Děkuju. Já bych se chtěla zeptat, co byste doporučovala jako mladým lidem, který vlastně stojí úplně na začátku té cesty. Třeba jako motivaci zvolit, nebo jaké cíle si třeba nastavit jako na tom začátku té cesty. Děkuju. A teď bych vás počkala na mikrofon. Já si myslím, že člověk dělá věci dobře, když je dělá rád. A ať je to jakýkoliv povolání, tak když do toho dáte tu radost, toho prožitku, že něco, že nějakého procesu se účastníte, že nějakým procesu můžete trošku přispět, pomoct, dostat se do kolektivu, který něco vytváří a jako a děláte cokoliv v životě, pokud to děláte rád, tak to vždycky znamená, že na konci se dostaví. Víte, ten úspěch může, nemusí být jako hmatatelný, že? Ale to uspokojení z toho, že jste něco udělal, do čeho jste dal energii a samozřejmě těch věcí, které jste v životě nepovede, je množství. Ale pokud jako máte rád to, co děláte, tak to na vás to přenese přes všechno. Takže já nemám žádnou lepší radu, než by... Moje maminka říkala, cokoliv děláš, dělej to pořádně. Já říkám, cokoliv děláš, dělej to rád. Takže jako musíte samozřejmě k tomu být jaký zůstat, ale si ho doporučit nemůžu. A hlavně nestrácet smysl pro humor, to je strašně důležité. Samozřejmě se taky snaží pan Wagner na něco zeptat, váš kolega. On se stydí asi v ateliéru. Já se moc stydím, tak teď se zeptám. Eva, jak je skromná, tak jenom bych připomněl, že dostal řád od královny. A já bych se chtěl zeptat, jak vlastně ten řád, jaký měl, jak jsi to brala, nebo jak jsi byla překvapená z toho, jaký tam to mělo vliv, nebo nemělo vliv, jestli je to důležitý. Že jsme o tom vlastně nikdy pořádně nemluvili, já jsem to o tom nikdy neslyšel. Já se ale to je tak strašně dávno, že já si teďka se snažím vzpomenout, já vím, že my jsme tenkrát měli kancelář v Derinstří, kterou si pamatuješ, a že moje sekretářka přišla a říkala, tady je dopis od Buckinghamského paláce. A já jsem si říkala, že mě asi zvolí na nějakou party, poněvadž občas člověk je pozvaný, že může. A tak jsem ani jako tomu nepřikládala moc důležitost, no, ale tak jsem řekla, aby to otevřela, ona říkala, dostala si těch řádů je několik, jo, tak a já jsem dostala řád komandu britského impéria, takže mě to trochu rozesmálo. A jako, tak to člověk vezme, já opravdu, jako samozřejmě, je to úžasný, když jako jakýkoliv uznání člověk dostane. Jako jestli jsem si myslela, že to znamená, že jsem něco udělala dobře, to nevím, poněž. Jako člověk vždy je to, jako jestli něco uděláte dobře nebo špatně, to je váš vlastní problém. To, že vám 150 lidí řekne, že se vám líbí vaše budova, neznamená, že vy dojdete k názoru, že jste udělal jako ten člověk dobře. No samozřejmě, jako byla jsem ráda, ale že bych jako měla pocit, že bych měla vyskakovat do stropu, tak to si nějak nepamatuju, ale to je možná. Víte, já jsem měla maminku, která při každé příležitosti, cokoliv jsem v životě dodělala, tak vždycky řekla, no a co?
Že asi jsem si taky řekla, no a co? Jako jistě jsem byla ráda, ale že bych si pamatovala, že jsem měla nějaký zvláštní pocit radosti, nebo tak to myslím, že si tak jako nepamatuju, ale jistě, jistě to bylo úžasné, že jsem něco takového dostala. Vůbec nemám, to nikdo nemá ponětí, jakým způsobem se tyhle ty tituly jako rozdělují. Někdo vás musí navrhnout a pak to jde do různých, asi pěti různých komisí. A jak se to stalo, že já jsem se tam dostala, tak to opravdu, opravdu vůbec nemám tušení a nevím, ale tak je to hezký, že... v budově. Potom byla oranžerie, která pořád ještě snad existuje na Pražském hradě, která se dělala v zahradách Pražského hradu jako stavba, která měla být demontovatelná, aby se dala odstranit, kdyby náhodou se nelíbila na konci. Ale ta se hlavně stavěla pro Václava Havla, protože on ty oranžery staré, které kde padalo sklo ze střechy, pracoval, protože měl potíže s plícema a těch oranžerích je vlhko. Takže to byl další projekt, pak byl další projekt, byl projekt pro Václava Havla Pražská křižovatka, což byla rekonstrukce kostela svaté Anny, kde jsme víceméně zdevastovaný kostel, kde už historie začínala v roce 1320 a pokračovala až do roku 1820, kdy spadla klenba, tak byl použit jako skladiště a Václav Havel ho koupil od Národního, koupil, pronajmul ho od Národního divadla za jednu korunu symbolicky, aby tam mohl provozovat svoje ekonomické konference a my jsme ten prostor se snažili vysušit a takže ten teď funguje jako pro veřejné účely a to opravdu tam jsme dostali zamítnutí, já nevím kolikrát, museli jsme se třikrát odvolávat, a protože památkáři si postavili hlavu, že tam chtějí rekonstrukci, no, že když děláte, když máte úplně zdevastovaný prostor, tak děláte 1450, 1628, 1733, prostě nesmysl, že jo, rekonstruovat něco, o čem nevíte, jak to kdy vypadalo a proč taky, že jo, to dělali Němci, že dělali všechno v románském stylu, protože se to líbilo Hitlerovi. Takže to byl takový projekt, na kterým opravdu jsme vytrpěli a hlavně tady Havel vytrpěl mnoho. Potom byl nebo hotel Josef, který se teď představuje, náš klient dal. Klient byl Rakošák, který ho dal svým synovcům a ty ho teď představil s nějakým rakouským architektem nebo designérem. Petře, pomoz. Ano, ve Zlíně samozřejmě. Městě, ve kterém jsem narodila, tak tam jsme dělali knihovnu, rektorát, kongresové centrum, fakultu humanitních věd a naposledy halu, kde jsme přestovali ze 70. let na halu na univerzitní prostor, což je hudební hala, kde se také dávají diplomy studentům. A ještě něco. Ano, dělali jsme dům na Viktorii Sekerově. Rohanské. Ano, na Rohanské osvětě máme dva obytné domy, které jsem skolagované, připravuju se další dva a dokončuje se administrativní budova, které bude sídlo firmy Sekera.
Možná to téma na přednášku za 2,5 roku. Pak má další dotačku. To bylo taky dobrý, takhle do prostoru, byste mohli mít. Já bych se chtěl zeptat na vaše inspirace. Když jste byla mladá, začínala jste s architekturou, jaké jste měla highlighty, na kterým jste zhlížela, co jste byli nějaký, jestli to byly architekti nebo jestli umělci, jestli se přetrvávají až do dnes, že se tak po očku na ně kouknete, nebo jestli si dneska ještě někdo koho objevíte a řeknete si, no ten je dobrý. Tak to by mě zajímalo. My jsme studovali v době, kdy víceméně toho nejlepšího komunismu, čili my jsme nemohli chodit do knihovny si půjčovat knihy, kde byla funkcionalistická nebo modernistická architektura. My jsme neměli žádnou možnost mimo toho, že můj tatínek jezdil po světě a dělal výstavy a vždycky přivez architektonický časopisy, tak jsme viděli, co, že dělá něco Paul Rudolf a že dělá něco Eames a prostě ta celá americká generace poválečná, Johnson a tak dále. My jsme věděli, že se něco děje v Londýně, čemu se říká Archigram, ale věděli jsme, že se staví Brazílie. A věděli jsme, že Corbusier postavil něco v Chandigáru, ale dobře jsme nevěděli nic, protože jsme to nikdy neviděli publikovaný. A tak jsme chodili a prostě vymýšleli jsme si, jakým způsobem získáme přístup na obrázku, jako nebyl počítač, že nebylo nic. Ale samozřejmě moji profesoři, nebo já jsem studovala 3 roky u Fragnera a já musím říct, že Fragner, jako který v té době dělal domy, které už opravdu možná nebyly tak krásné, jako ty, který dělal na začátku svojí kariéry během ty předválečné nebo meziválečné doby, tak on byl úžasný učitel. Já jsem opravdu jemu vděčná za... já jsem měla na jedné straně Štulzu, který tenkrát pracoval na Stalinově pomníku, taky, ale jako člověk, on byl neobyčejně inteligentní, vzdělaný, takže a on nás nenutil do žádné politické přetvářky. A samozřejmě tam byli jiní, kteří dělali pravý opak. Ale ten Fragner to opravdu byl člověk, který strávil se studenty, třeba když jsme měli jako s ním na hodinu, tak on začal v 5 hodin a končili jsme o půlnoci, až on prošel tím naším studentským nesmyslem od každého detailu a opravdu jako měl neobyčejnou znalost architektů, umělců, a prostě všeho možného, takže jako od něj se učit byla úžasná jako šance. A samozřejmě, no a potom přijedu do Anglie a teď ta Anglie tu dobu, no, tam probíhala bitva mezi tou starou generací, kterou reprezentoval Laston a všichni architekti z té předválečné pochy, a kteří došívali. A teď tam byla ta nová skupina, víceméně reprezentovaná Archigramem, Petrem Cookem, a teď celá ta prostě historie toho anglického swinging landu, jo, ve který se pletla móda, umění, hudba, návrh automobilů, letadel, spot. Jako to opravdu myslím, že těžko se to dá popsat a jako já považuji za obrovský štěstí, že jsem měla možnost se toho zúčastnit anebo to prožít, protože právě ta inspirace, nebo které jsem mluvila, nebo ty soutěže, nebo ta uvolněnost toho, že necháte myšlenky prostě jít až kam dojdou, že ta celá, ten celý pohled, taková ta až utopistická filozofie třeba skupiny, italské skupiny Super Design nebo Super Studio, nepadl Super Design, Super Studio. To byly všechny ty jako fantastické projekty, ale každý z nich víceméně jako dělal v určitém smyslu jakýsi pohled do budoucnosti.
takže za to já opravdu můžu být jedině vděčná. Teďka teď už prostě se snaží, aby udělal projekt a aby se dohodnul s klientem. Někdy to jde velice dobře a někdy opravdu jako to je, někdy to je boj opravdu. Takže ta inspirace a ta představila znovu ta schopnost tou inspirací něco dělat, to myslím, že zatím je jedna, která to období mezi těma dvěma světovými válkama, kdy víceméně ten moderní víceméně znamenalo úplně vytvořit nový styl, úplně nový základy, který se v ničem neopakovali z předcházející historie architektury. A samozřejmě ten nový přístup v Londýně, tak to byla podobná situace, že se budovalo něco na základě něčeho, co nebylo vyzkoušení, co o čem nebyly žádné doklady. To byla víceméně otevřená kniha, do které se ta historie teprve začala pisovat. Takže a to, že prostě se člověk volní, že najde jako různé odpovědi. Jako můj tatínek říkal, že do nebe i do pekla není cesta jedna, ale cesty různé. A ono to tak je, že každá jako špatný konec, ten dobrý konec, má mnoho způsobů, jak se tam člověk může dostat. Takže to moc povídám, snad jsem na to odpověděla trošku. Máte ještě někdo? Ještě jedno. Vy jste chtěla vrátit se do toho Londýna. Vy ráda pracujete se sklem. Ten ateliér Romana Fostra taky rád pracuje s sklem. Neměli jste někdy třeba jste spolupracovali? Pardon, s kterým ateliérem? Norman Foster, ten postavil Normanovu. Norman, teďka Norman Foster. To byly všechno vlastně, tak Norman je o pár let naši než já, ale Richard Rogers Palmquist, to byly více méně moji současníci, vydávali. No, když já jsem tam přijela, tak my jsme byli všichni tak podobného věku. A jako, já bych řekla, já jsem s Richardem pracovala, ale Normana znám, takže když se potkáme, jako mám teď, že ho žije prakticky ve Švýcarsku, ale to byla předchozí generace, kde my jsme víceméně řešili všichni samý problémy. Používali jsme těch samých statiků, těch samých architektů, odborníků, výrobců skla a tak dále. Takže samozřejmě, že tam byly jako debaty a víceméně styční body, kde jsme se snažili dělat to samé. Takže jako Richard byl o 5 let starší než já a Norman, myslím, že o 4. Takže Peter Cook je stejného věku jako já, to byl architekt, takže jako, já už to skoro stydím říkat, jak jsem stará. Ale jako tenkrát, když já jsem to nominačila, tak to byla všechno jedna skupina. Tam byl kluk, který organizoval Peter Cook, kde se v takovém prostoru, jako teď jste vy, tak to byl prostor v administrativní budově v suterénu, který nikdo nějak nepoužíval, protože ta budova se měla dlouho a rekonstruovat a památka, že tam nechtěli k tomu dát povolení. A v suterénu té budovy se ta skupina kolem Peter Cooka, tak tam se dali dekče, lehátka, jako se dávají na zahradu nebo na pláž a skládací. A tam byl prostor asi pro 100 lidí a tam se všichni mladí architekti a mladí umělci scházeli a tam se zvali lidi z Ameriky, z Afriky, z celého světa na to, aby vykládali, co se děje ve světě. To nějak nebyl internet, zprávy byly minimální. Takže ta komunikace probíhala na těch lehátkách ve sklepě a tam se člověk dověděl, co dělá Paul Rudolph nebo Philip Johnson nebo Buckminster Fuller. Tyhle všichni lidi se tam objevovali, že to byli všichni prostě současníci. Takže to už není pravda teďka.
neskutečné pomoci. Děkuji za ty plynulé roky, za tu spolupráci. Bylo to úžasný, velmi inspirativní. Když se znáte film, až přijde Kocorově, který říká, že mládí nezestárne, krása nezoškvělí. Já když jsem vás potkal, tak jsem to pochopil, že jsou to opravdu konstanty, které jsou v tom člověku obsaženy. Je to opravdu úžasný. A vám děkuji za účast na přednášce, za pozornost.